ještě doladím, protože se to rozlaďuje. Na konferenci E3 a jsme byli právě s lidma z Take-Two na večeři a jeden chlapík tam začal básnit o tom, že může získat licenci na Ramba a jestli bychom ji nechtěli dělat. Já jsem v té době teda nevěděl, kdo je to Rambo, akorát jsem věděl, že se na kolotočích prodávali takový trička s takovým pánem, co měl přes rameno RPGčko. Ale jinak jsem ty filmy neviděl, takže dostal jsem na VHSkách třídělnou edici Ramba a začali jsme pracovat na designu. Původně to byla kniha, adaptovaná do filmu. A první díl byl o tom, jak se veterán z Vietnamu vrací do Ameriky a má tam prostě nějaký problémy. No a my jsme si řekli, hele, co kdyby jsme to udělali, jak se ten Rambo naučil být Rambo v té vietnamské válce. Což tehdy myslím, že žádná hra jako z toho prostředí nebyla. A dost to tomu určitě pomohlo. Jo? Tady vlastně tady to prostředí a vůbec jako zasadit to tady do té doby. Ale asi po půl roce vývoje, nebo možná to nebylo ani tak moc, jsme zjistili, že licence na Rambo nebude. Když se potom rozhodlo, že to Rambo nebude a začal se hrát nový koncept, vznikla z toho hodně zásluhou Zdeňka Mezihoráka, který dal spousty původních konceptů a v podstatě veškerou historickou přípravu. Ten poměrně specifický mix realistického simulátoru a střílečky. Nebyla to ani operace Flashpoint jako opravdu těžce vojenský simulátor, nebyla to ani hloupá zběsilá střílečka, bylo to něco mezi tím. A podařilo se nám to tenkrát trefit opravdu hezky. Všechny takové ty věci, které jsou dneska standard, jako Iron Sight, smíření, vyklánění a podobně, jsme v podstatě měli ne v době vydání, protože nás předběhli, ale v podstatě jako první. Hrozně se nám to líbilo. Když začal fungovat multiplayer, zjistili jsme, že je to hrozná zábava. Tak jsme si byli celkem jistí, že to dopadne dobře. Jenom to byla spousta práce, kterou bylo potřeba dávat nějak dohromady. No a proto mám taky na sobě jako tohleto tričko. To je tričko z té doby, kdy se Vietcong vlastně dodělal. Sice jako je vidět, že dostalo na frak, ale to tričko je 17 let starý. Jo. A já je doteď nosím, takže je vidět, jaká je to super kvalita a na tom je vidět, jaké je prostě a byl a je ten Vietcong super kvalita, že? Protože jsme to dělali všichni opravdu s láskou. My jsme tou prací jako žili v podstatě pořád. Jo. Buď jsme byli v kanclu, anebo jsme šli po práci do hospody a tam jsme se zase o té práci bavili. Nejenom o práci samozřejmě, ale bylo to úžasné, protože to bylo v podstatě každý den, jsme byli skoro každý den v hospodě. A byl tam takovej jako kvas vlastně těch jako lidí, kteří něco řešili, vlastně poměrně složitý problémy třeba v práci, potom šli do hospody, tam proběhla nějaká taková duševní hygiena, kdy si vlastně všichni všechno vyříkali a rozebrali se problémy a rozebralo se, jak je vyřešit a podobně, ať už technický nebo nějaký mezilidský, cokoliv. A pak zase další den vlastně se pokračovalo. Pracovní doba byla tak zhruba jako nějaký core hour jsme měli jako tak 10 až 16, ale to jsem jako dodržovalo, jak to šlo prostě, no. Když jste tam zůstali do 3 do rána, tak jste prostě na 10. třeba druhý den jako nepřišli, ale kluci vlastně, Jarek s Michalem byli volní, velmi jako volní a velmi, bych řekl, oceňovali to, že nám o ten projekt jde, že ho bereme jako za vlastní a nechávali nám prostě tolik volností, kolik se dalo. Málo kdy jsme dostali jako by vynadáno za něco, nebo nás někdo nějak korigoval. My jsme měli fakt spoustu svobody a měli jsme možnost dělat spoustu chyb, což bylo velmi zajímavé. To už jsem potom v jakýkoliv profesi málo kdy zažil.
takovouhle míru tolerance nebo svobody při vývoji. Bylo to dobrý. My jsme tomu dávali hodně, byli jsme mladí, spali jsme pod stolama a občas, když bylo potřeba dotáhnout milestone, tak se nešlo domů, prostě si každý ustlal jako v těch kanclech, jako kde se dalo a ráno se to dodělalo, nebo se jelo i přes noc občas. Jako největší spáč v kanclu byl zrovna Jarek Kolář, jako, jako ne, že by prostě pořád spal, ale on prostě nechodil jako domů. No. On prostě normálně prostě makal, pak jsme ho našli, jak leží pod stolem, kolem sebe měl Coca-Coli, jako ty lahve. Pak se zbudil, šel makat a prostě makal a za chvilku zase prostě po x hodinách zase spal a prostě vůbec nechodil domů. Jako. Občas to fungovalo potom tak, že jsem ve 3 hodiny ráno začal kopat pod svůj stůl, abych odsunul Jarka Koláře pod jeho stůl a mohl si tam lehnout sám, což někde vyústilo v to, že jsme vstali a šli jsme teda na kafe. No ale takhle měli jsme to tak většina, vždycky se to tak nějak jako dělalo, aby ty lidi tam prostě, protože byli z celé republiky, byli i ze Slovenska. Na Vietkongu už dělali jako borci i Francouzi. Sometimes I was staying late too, because I didn't have a computer at my apartment, so it was a bit boring sometimes, so I would stay later. And then, you know, I would walk, because I think his office was at the beginning of the hallway. And then very, very often, you know, you would walk and then he's there. He's there walking at like 11 p.m., right? So he was a, you know, force of nature, Jarek, you know, a very hardworking man for sure. Ještě na tom Mountfieldu tam byl prostě squat, tak řečený, to byla místnost, kde prostě přespával, kdo zrovna přišel, jo. A byl tam smrád a plesně si v ledničce a všechny ty věci, které by člověk očekával od takového prostě mužského týmu. Ten squat jako sloužil dlouho pro kohokoliv, kdo vlastně do toho týmu přišel, anebo kdo prostě jenom potřeboval přespat, protože to měl domů daleko a někdy jsme šli třeba do hospody hned, která byla hned u firmy a pak už jste třeba nechtěli jako cestovat přes celý Brno někam daleko. Bylo normální, že ty lidi tím totálně žili a tak prostě se prostě makalo, pak se šlo na pivo. Jo, pak se šlo prostě do kanclu spát, jako ráno jsme se zbudili, makali jsme a furt dokola takhle prostě. No. Our second office was next to a pivovice, meaning your time to beer from the door was probably 30 seconds. Like you would walk out the door, you sit on the table and you're good to go. Ty kancly potom nebyly úplně ty kanceláře, jako že by se to tam úplně dalo dělat, jakože by tam prostě byly ty postele a tak dál. Ale prostě ty lidi tak ani postele tehdy snad nepotřebovali. Jako. Že měli borci normálně pod stolem, prostě měli spacáky a v nich jako spali. Že. Takže a třeba programátoři ty byli úplně jako, tady na tohle. Že. Prostě byli drsní. Jako. To už se dneska taky moc jako nedělá. Zvlášť těch mladších generací na to už lidi nejsou zvyklí. A je to v podstatě jako správně. No, jako. Když se to moc dlouho přetahuje, tak ti lidi stejně pak už nedávají pozor a ono to už nejde rychlejš ve finále, ale dokud je člověku 25 a 20, tak si to jako může dovolit takhle nějakou dobu fungovat a když tam to nadšení je, tak ta věc vlastně jde rychlejš dopředu. Možná i proto se jako ten Vietcong tak povedl a asi to zatím bylo vidět, prostě, že spousta těch lidí jako dělala maximum a i přes v podstatě, aby fakt tam něco přidali, co tam sami chtěli mít. Já si myslím, že my jsme byli jako programátoři jako drsní jako v mnoha věcech, jo. Tam se děli jako věci. Třeba se nám nějak nahromadily krabice v kanclu programátorským od monitorů. Jo. To byly že velký CRT monitory, ještě tam byla spousta polystyrénu. A my jsme, už bylo tak nějaké konci, jak se dokončovalo, takže člověk už přece jenom tak měl nahromaděný v sobě ty emoce, stres nějaký a nevyspání a podobně. Takže jsme ty krabice, jednou dostali jsme za úkol vlastně zlikvidovat. Že jo. Říkal Michal Janáček, Erik, ať je prostě zlikvidujeme, no, tak jsme je zlikvidovali tím způsobem, že jsme je prostě totálně jako rozbili, rozkopali a ten polystyren se rozdrcen na drobné kuličky rozprostřel vlastně rovnoměrně po celé té místnosti, tam v podstatě nebylo místo, které by nebylo úplně bílý. A tenkrát tam nějak dokonce nakouknul Petr Vochoska k nám, on k nám moc nechodil, ale tenkrát se tam nějak stavil a vím, že mu chvíli trvalo, než promluvil a pak se jenom zeptal, kde je Erik a odešel. A jak jsme se pak ptali teda Michala Janáčka, jako co teda bylo, jestli jsme nedostali nějaký jako
pojeb. A on říkal, no Petr si jako stěžoval, že to máte hrozný bordel. A tak jsem mu teda jako řekl, že pro mě je důležitý, že máte výsledky a tím to vlastně jako vyřešil. Jo. Tak to jsme mu byli hrozně vděční, že se nás jako takhle zastal, protože opravdu u nás v kanclu se děli věci. No. The atmosphere at work was very playful. And so, you know, people would do stuff like, there were like, you know, BB gun kind of like battles in the corridors. I remember that when we moved to the second office, like people were doing that. I'm not gonna name that person, but I still remember that. My God, this is gonna came out. This is gonna come out. It's gonna be bad. I remember one time. I don't remember who sent it to me. They sent me a link and they're like, "Check this out. It's this guy's penis on photo." So one guy from the office. There was a photo of him at the beach for some reason, and they're like, "Check it out." I was like, I don't want to see this, but so it was kind of like, I don't know, this culture, and then people didn't really care too much. So like, I think the person who had, you know, his naked picture, he didn't care either. Tím, jak jsme v té práci žili a byli jsme tam pořád, tak chtěli jsme si samozřejmě i nějak občas jako oddechnout a dělat něco jiného. A jednou jsme třeba, protože uprostřed Brna si jako nic moc jako nezasadíte, že jo, tak měli jsme tam nějakou starou skříň. Přemýšleli jsme, co s ní, tak jsme si řekli, že bychom mohli zkusit v ní něco vypěstovat. Já jsme koupili sodíkovou výbojku a protože práce s pajkou nám nebyla cizí, tak jsme si k tomu vytvořili jako všechno potřebné a dali jsme tam časovač a vždycky jako v 8 večer se skříň jako rozsvítila, těma škvírama to tak trošku jako prozařovalo ven. V 8 ráno se zhasla. Měli jsme tam ze zdroje počítači udělaný vlastně napájení, větráčky a bylo to velmi, jak bych řekl, dobrý na to, že to byl náš první pokus a poslední teda. A jednou dokonce přišel Michal Janáček takhle nějak po 8 večer k nám do kanclu a na jednu skříň se jako rozsvítila, že jo, a on se jako podivil, že jako vám tady svítí skříň. A my jsme teda zachovali jako vážnou tvář a říkali jsme mu, no to prostě skříně svítí občas. A on nad tím mávnul rukou, protože prostě u nás v kanclu se dělo všechno možné a cokoliv. Takže to nikomu vlastně nepřišlo divný, že nám svítí skříň. A opravdu úroda se povedla. A pak už jsme to teda neopakovali, ale byla to jedna z takových jako pěkných vlastně historek, že v tom kanclu v podstatě jsme v té práci vlastně byli schopni vlastně dělat jako v podstatě jako všechno, co nás bavilo. Prokládali jsme to tou hospodou. A neustále v podstatě jsme byli spolu a mělo to podle mě strašně velký vliv na vývoj toho projektu. Byli jsme mladí a neklidní. No. Byl to super zážitek. Myslím si, že na začátku kariéry bych každému přál něco takového zažít. Ten tým byl jak v podstatě rodina. Taková jako stejnověká jednopohlavní rodina. Myslím si, že třeba na to, že jsme byli neskušení, tak některé věci se povedly. Důvod, proč ta hra byla výjimečná, byl třeba v tom, že jsme opustili ten původní direction, že to bude Rambo style a že jsme šli tím realistickým směrem. A to bylo takové kolektivní rozhodnutí, tam těžko říct, jako jestli tam hrál roli jeden člověk. Jo. Myslím si, že Jára s Michalem Janáčkem měli prostě to rozhodnutí udělali, ale zase na druhou stranu tam byli Zdeněk Mezihorák, který bez kterého by to třeba tady ten realistický směr vůbec neklapl, podle mého názoru, ten jako vyrešeršoval a prosadil tam spoustu věcí, které v té hře se ukázaly jako zásadní. Třeba ty věci s tím vrtulníkem, že každá mise, že tam prostě byly ten evac, to evakuace, že tam přiletely ty vrtulníky a tak, jo. I to třeba, že ta hra vlastně končí v podstatě porážkou, jo. Historická pravda, jo, že Američani prostě to tam nakonec museli zabalit, že to nemělo žádné prostě vítězné vyvrcholení, ale museli tu základnu opustit, stejně jako museli opustit Vietnam nahonem, jo, a vítězství spočívalo v tom, že si zachránili kůži. Tyhle ty věci působí teďka jakoby samozřejmost v té hře, ale tenkrát vůbec nebylo snadné jakoby to prosadit vůbec, že to třeba toho Meziho napadlo, jo.
No a taky jsme tam měli Michala Mariánka, který to taky jakoby prostě podporoval, jo. Tohle to já přesně nevím, jak to je Kočírova, ale myslím si, že oni jako z mýho pohledu, co si pamatuju, tak jako tam nebyl nikdy žádný blok tohoto, toho, no tam asi byl to, Jarek nějak jako nějak odštítoval, že to nějak odrazil, ale jako, jako v tom vlastním vývoji, v tom vlastním vzrušující části jako toho vývoje, kde vlastně vymýšlíš, co jak má být, tak, tak tam si nevybavuju, že by tam byl nějaký problém typu, že tohle tam být už nemůže, nebo tohle to tam být může, nemůže, tohle nesmí, musí to být takhle, což je fakt zajímavý. Vlastně to teďka nechápu, jak je to možný, ale nepamatuju si, že by tam nějaký blok tohoto druhu byl. Pořád mám z toho dobrý pocit, že jsme vlastně neudělali jenom nějakou hru, která kopíruje něco, co už někdo udělal, ale že jsme vlastně jako na chviličku udávali tón, jo, že prostě to začalo být mnohem realističtější, uvěřitelnější, najednou prostě tam nebyli jenom Američani, byli tam i Vietnamci, kteří bojovali po boku těch Američanů, měli jsme tam toho pointmana, kterého hráči milovali, jak mluvil v tom českém dubbingu tou špatnou češtinou vietnamskou a tak. Takže jsme prostě udělali autentickou jednotku vojáků, kteří dostali nějaký jména, funkce. A vlastně ty jména, což je zajímavost, to jsou právě, když ten Rambo přijede do té Ameriky, tak tam hledá týpky a mluví o nich. Právě to jsou členové té jednotky, co jsou ve Vietkongu. Taková perlička, ale nikdo si to asi nevšiml. Takže vlastně kromě toho hlavního hrdiny a všichni ostatní jsou vlastně zmiňovaní Rambem ve filmu. No a takže jsme se pustili do autentického zpracování Vietnamu a právě Zdeněk dělal obrovský průzkum, dělal spoustu rešerší. Tenkrát ještě internet byl v plenkách, Google neexistoval, takže schraňoval materiály, měl z Amazonu nakoupeno spoustu knih. Asi půl roku v tom ležel a seděl a získal úplně famózní informace. Měli jsme různé filmy, dokumentární, hollywoodský. Možná se to zná jako banálně, ale my jsme prostě ve vietnamské válce nikdo nebyli. A jakýkoliv zdroj informací byl strašně důležitý. A jako jsou prostě věci, které z těch knih se nedají vyčíst. Jako ty filmy měly, nebo pozorovat filmy mělo tu výhodu, že se dalo něco jako výrazově stvárnit a že vlastně než na to přijdeš sám, tak ti to může pomoct a můžeš použít prostě stejný pocit nebo stejnou, nějakou stejnou věc. A třeba ta ruka s tou mapou, to bylo prostě úplně přesně jako záběr z filmu Četa, kde prostě byl ubyl přesně tam, kde byla ta buzola, ta mapa, přesně na tom místě. A nakonec, to jsou přesně věci, na které nepřijdeš, to ti nikdo neřekne, ani to prostě to nejde. No. Tak to prostě se dá jenom někde jako vyčíst. To si přesně pamatuju, tady ten moment. Měli jsme kontakty právě s lidmi, co si hrajou na Vietnam, to znamená, mají ty vietnamské uniformy a chodí s airsoftovými puškama po lesích a po bažinách a hrajou si na vojáky. Pár lidí s tím začalo pomáhat, například Dan Kamas, jo, který prostě začal jako s náma spolupracovat jako nějaký odborník skrz tyhle ty věci. Takže ten sehnal hromadu věcí. Helmy, vybavení, ty vesty, na cokoliv si člověk vzpomněl, jo, co jsme potřebovali, jak on sehnal. Celý jsme to zbalili do auta vždycky, jeli jsme do nějakého pronajatého studia, kde byly nějaké podmínky pro toto dobře nafotit, jo, což teďka není vůbec potřeba dělat, jo, protože toho je na internetu mrak. Ale tehdy nic nebylo, takže jsme sehnali tyhle ty věci tímhletím způsobem. On to napůjčoval od různých lidí, až toho bylo nějaké množství, tak se to všechno vzalo, zaplatilo se to studio a tam se to nafotilo. Ručně prostě z těch fotek potom se už teda, to už jsme měli jako digitální foťák, jo? Ale hromada věcí se fotila normálně ještě snad i jako na kinofilm. Vzali se tady ty podklady a normálně, že v nějakých grafických editorech jsme z toho řezali ty textury, skládali to k sobě, jo, a dělali takový ty rozbalený pěkný texturky. A dostali jsme se dokonce k člověku, který měl, vlastně Čech, který měl výcvik Green Berets a Rangers, takže ten nám přesně řekl fungování jednotek, jaký jsou pohyby, jak to má všechno fungovat. Takže všechny designové rozhodnutí, které jsme v té hře dělali, tak se vlastně snažili dostat do toho rámce, aby to vytvářelo tu autentickou podobu té hry. Byl tam nutný zpracovat právě tu džungli, poslali jsme dva grafiky do Vietnamu, aby si tam nafotili fotky. Tenkrát zase, jak říkám, nebyl Google, takže nedalo se najít spousta fotografií. Dneska
Dneska už by to vůbec asi nebylo ani potřeba. V té době, to před 20 lety, ten Vietnam byl úplně jiný než je teď. Byla to skutečně socialistická země, kde se v podstatě nedalo skoro jen tak chodit. Myslím, socialistická ze vším všude s těmi červenými nápisama se Sovětským svazem na věčné časy. Opravdu skutečně, my jsme měli štěstí, že jsme sehnali někde, už ani nevím kde, bývalýho člena Vietkongu, partizána, který se nás ujal, prošel s náma všechny lokace, vyprávěl nám zážitky z války a všechny ty okolnosti, které jsme nikde jinde nemohli nastudovat. Byli jsme v místech, kde snad poslední bílí lidi byli americkí vojáci. Tam byly třeba jako spousta těch lidí, kteří bohužel měli zranění z té války, z napalmu nebo z těch jedů, který Američané schazovali do džungle, tak tam byly spousta postižených lidí, tak to bylo velice, velice zajímavý. I to, že vlastně jsme přišli do nějaké vesnice, kde opravdu bílej člověk dlouho nebyl a začali jsme tam fotit dveře, střechu, chalupu, prostě na textury. To stejné se dělo s obličejema, s pořádnýma ksichtama. Jsem hned odmítl prostě nějaký casting, nějaký jako herců z jamu nebo nějakých takových lidí. To jsem věděl, že to je prostě cesta úplně do takové obyčejnosti. A rozhodl jsem se prostě pro takový riskantní krok, kdy... Já jsem v té době studoval na umělecké škole a znal jsem spoustu lidí, kteří se bavili výtvarným umění. A ten umělecký svět je takový hodně existenciální a ta existencialita se dost jako podepisuje prostě do tváří těch lidí. Takže vlastně jsem měl takový koncept, že vlastně ty bílé postavy budou hrát primárně český výtvarní umělci. Prostě ten hlavní velitel byl Václav Ztratil a tak dále. Bylo tam spousta umělců. Ve výrazu toho obličeje by byl nějaký charakter, že jo? To si myslím, že se povedlo. Akorát se trošku možná nepovedlo to, jak jsem třeba některé ty modely a textury udělal. Nebylo to úplně dokonalý, že jo? Takže jako když hráči tu hru hráli, tak něco mohlo vypadat jako tak srandovně, no. Oh, Pavel is such a nice guy. I was sitting next to him and he was like helping me with characters and stuff like that. He's very he's good at drawing too. I remember he was doing the characters, but he was drawing them as well. He's a very nice guy. He's very humble. He's very quiet. Nás bylo 5 programátorů na začátku. Michal Janáček jako vedoucí, Michal Blažek, ten dělal vlastně hlavně audio a síť a pak i GUIčko jsme dělali spolu, vlastně GUI systém. Ivoš Novák, ten dělal hodně na renderu a na nějakých ještě nástrojích kolem toho, lightmapy a podobně. Potom přišel vlastně Marek Trtík, který dělal fyziku, fyzikální engine hlavně. A skriptovací jazyk, ten jsme vybrali C-čko, v podstatě udělali jsme si vlastní překladač pro jazyk C a v tom jsme psali skripty. No a já jsem dělal vlastně na začátku tooly pro Maxe, protože grafici naši vlastně potřebovali, když vymodovali něco v 3D studiu Max, což byl takový v té době asi nejpoužívanější, největší, nejlepší software na modelování 3D grafiky, a texturování a i animace se v tom dali dělat. A když oni v tom něco udělali, tak to potřebovali nějakým způsobem dostat do toho našeho engineu, do té hry. Takže jsem udělal vlastně exportér těch dat vlastně do hry, pak jsem udělal import i zpátky do Maxe, pak nějaký další exporty na animace. A potom kluci charakteráři třeba trávili dost času tím, že když jim 3D grafik dodal postavu, 3D postavu, model, tak oni vlastně do ní udělali vlastně takzvaný rig, to znamená kostru, která nějakým způsobem ovlivňovala ten mesh, tu 3D grafiku. A jim trvalo poměrně dost času vlastně napojit tu 3D grafiku vlastně na ty kosti, udělat tam ty váhy. Takže jsem jim udělal plugin, který vlastně přenášel ty váhy z už existující postavy na novou. Tam pak stačilo jenom jako v pár místech to doladit většinou a měli to za pár vteřin hotový. Pracoval jsem i na editoru, na herním editoru, který jsme psali v rámci toho našeho engineu, ale ten samozřejmě nebyl úplně dokonalej a některé věci se daly líp udělat v tom Maxu, takže protože jsem Maxe znal, tak jsem tam udělal právě třeba editor na cutscény, kdy v podstatě jste si mohli udělat střihy vlastně kamer a všechno, co bylo potřeba vlastně pro ty filmečky, které jsme potom ve Vietkongu měli.
V tom editoru našem herním jsem dělal třeba editor na spliny, to znamená na nějaký dráhy, po kterých potom lítaly kamery třeba ve hře nebo vrtulníky a podobně. Já jsem se tam přihlásil s tím, že trošičku kreslím, ale nemám výtvarné vzdělání a mám nějakou zkušenost se 3D softwarem. Takže jsem dostal od Pavla Širůčka nějakou postavu, tak tu jsem jako vymodeloval v Maxu, nějakou loupoli ženskou. Ale taky to byla taková osudová náhoda, že oni tenkrát vlastně grafiku měli dost, ale neměli animátory. Takže jsem se připojil do toho animačního týmu, tam jsem byl s Lukášem Homolou, zvaným Volker, a s Petrem Gerhátem, tomu jsme říkali PJ. Ty začátky byly takové krušné, protože jako animace je řemeslo, které se člověk musí naučit. Tam se nejedná jenom o to, to je trošku jak kreslení a grafika, jo? Tam se nejedná jenom o to umět ten software ovládat, ale vědět, jak to funguje, ten pohyb, jak ho stylizovat, jak ho vyjádřit zjednodušeně třeba. No a my jsme to vlastně obcházeli, takže jsme dělali s tím mockupem a ten mockup byl tenkrát hodně nedokonalý, takže tam bylo spousta práce s čištěním a filtrováním. Učili jsme se i ten software používat, jo? Že vždycky někdo na něco přišel a naučil to ostatní. Kvalita těch animací do značné míry závisela na kvalitě toho mockupu. Když jsme měli špatný mockup, tak prostě s tím nešlo nic moc dělat. To bych třeba přirovnal pro laiky k retušování fotek. Jo, když je ta fotka prostě špatná, třeba tmavá, nebo tam je něco, co tam nemá být, nebo tam není něco, co tam má být, tak pokud člověk vyloženě neumí malovat a úplně nedělá takové ty super pokročilé prostě věci, tak je těžké to do toho dostat. Jo, je lepší to prostě dobře vyfotit a potom pracovat jako s dobrým vstupem. Velmi těžký a zajímavý téma, jak vlastně dostat jako, ty, jako větance do počítačové hry. Zase, dneska větnamská komunita v Čechách je úplně otevřená, děti studují na školách, umějí česky, ale před těmi 20 lety to takhle opravdu nebylo. Prostě ty lidi česky neuměli. Byly uzavřeny ve svých komunitách, kam nikdo nepronikl. Tam prostě to bylo neproniknutelný. SAPA existovala, ale do SAPy prostě nejezdili žádný jako návštěvníci na polívku nebo na nudle. To byla prostě uzavřená komunita. A stále se to neproniknutelný. A my jsme měli strašný štěstí, že jsme narazili na česko-větnamskou podnikatelku a studentku práv Mimi, která má svůj vlastní designový obchod tady v Praze. A vlastně takovým postupnou komunikací s ní jsme překonali nedůvěru těch lidí a podařilo se nám je přimět, aby se nafotili své obličeje, aby dělali větnamský dubbing do té hry, což bylo teda fakt úžasný. Když se dělalo ten velký casting, tak v podstatě Mimi se sebou přitáhla asi 20 Větnamců, kteří absolutně nevěděli, kam ji vedou, prostě bylo jim řečeno, půjdete s ní. Když jsme přivedli do velké bílé místnosti, ve které bylo velké bílé kožené křeslo, na které bylo takhle nasvícené a bylo jim řečeno tak první sednout, tak... Mnoho let po skončení ty hry jsem pořád s tou komunitou, jsem byl, teď už moc ne, já jsem byl s tou komunitou v kontaktu, že jsme se tak jako docela zkamarádili, bylo hrozně vtipný. Mimi měla jako vždycky dva kluky vedle sebe, jeden byl Honza a druhý byl Brácha. Prostě byly jich jako český jména, Honza a Brácha. Tak vždycky přijeli a třeba jsme jako, byli jsme v kontaktu, byli hrozně fajn. Jako celý to byl úplně nesmírně jako zajímavý, jako proniknout do nějaké subkultury, nebo bylo pro mě úplně to asi nejzajímavější zážitek vůbec jako z vývoje té hry. A vůbec jako bavit se s nimi, co oni si myslí o té hře. Tam bylo taky jako vlastně, i v tom Vietnamu tam vlastně to bylo takový docela, v té době, dneska už je to fakt všem jedno, dneska prostě jižní Vietnam je celý biznis a severní Vietnam je jako, ale v té době jako říct, co tam děláme a jako nějak jako to pokusit jakoby vysvětlit a stejně tak v té vietnamské komunitě, tak to bylo takový citlivý a bylo to nesmírně zajímavý. My se ve Vietkongu, tak jak byly původně nastíněné, měly být v podstatě při snaze o zachování nějaké historické autentičnosti. Samozřejmě měli jsme spoustu zkratek, ono se to nedá udělat úplně, ale měli víceméně ukazovat takové ty typické záležitosti, které dělali zelené barety sloužící na vietnamských hranicích.
Někdy to byly opravdu hodně jednoduché záležitosti, v podstatě pouze hlídky. Ono ve skutečnosti v realitě přece jenom více plížili, chodili a cvičili místní, než aby to byly nějaké ty hrdinské úžasné zážitky. Chtěli jsme, aby to bylo co nejvíc pohlcující, to znamená přílet vrtulníkem, podání hlášení, pomalé plížení, potom přestřelka, útěk, vyhazování granátů kouřových, kterými se označovalo vrtulníkům, jakým způsobem, kde se má konkrétně přistát. Spousta původních nápadů, které jsme měli, se teda nepodařilo úplně přesně zrealizovat, protože původně tam byly takové nápady toho typu, že zraněný voják, který je opravdu zraněný, proto ho je potřeba přivolat vrtulník a potom ho přivázat na špagát a nechat odrolovat nahoru. Ale tohle všechno byly věci, které byly příšerně komplexní a složité. Bál bych se to dělat i v dnešní době. A tím pádem jsme museli samozřejmě spoustu věcí zjednodušit a dát nějakým způsobem dohromady. Jedna z věcí, kterou jsme ve Vietcongu měli zřízená, byla komunikace rádiem, která fungovala jako checkpointy, jako takový ten, dneska se používá anglické slovo, imerzivní způsob ukládání hry. Ve Vietcongu jsme se snažili dělat všechny mechaniky naprosto imerzivní, aby se ten hráč se cítil, jako by byl v té situaci. Takže minimální hud, dokonce tam byla možnost to úplně vypnout, jakýkoliv hud, a hrát to bez hudu i multiplayeru. Všechny prvky tam právě byly přímo jakoby formou té animace. Každá věc musí vyprávět. Prostě každý detail musí vyprávět. Že to není tak, že si tam prostě postavíš nějaké věci, které jako nemají nějaký smysl, že jsou jenom třeba pro design, nebo jenom pro to, aby byl hezký. Prostě každá věc v tom, každá ta věc musí mít nějaký smysl. A sama o sobě musí mít logiku v tom příběhu. Musí umět vodu vyprávět ten příběh. Protože někdo drží prostě buzo tímhle tím způsobem, to prostě musí vyjít z nějaký zkušenosti. A ten člověk, někdo si to nevšimne, a kdo si to všimne, zamyslí se nad tím, tak by měl dojít k tomu, proč tak drží. A to potom jako ten hráč jako strašně dobře ocení. To, že něco proběhlo vzadu, nemusel si z toho všimnout, ale prostě bylo to tam. Že si to nevšiml, tak OK, tak stejně je to střílečka, že se zbavil, ale jako ten obraz toho světa a ty celé situace by v těch hrách měl, podle mě, by měl ta mozaika by se měla spojit prostě až třeba po tom hraní, až třeba když máš tu celkovou vzpomínku a všechno ti to dává smysl, tak potom ten zážitek je daleko silnější, nebo vlastně to daleko víc. Oceníš. Takhle jsem k tomu přistupoval a snažil jsem se vlastně všechny ty výrazové prostředky, všechny věci, které jsem tam jako chtěl vložit do té hry, tak jsem chtěl, aby měly nějaký komplexnější smysl. V době, kdy jsem se do toho vložil já, byly v podstatě nahozené levely, některé už byly hotové, některé se teprve chystaly. Byl nějakým způsobem nahozený přibližně příběh, co se tam má, jak se tam má dít. Po nějaké době přišel Jarek Kolář s tím, že by byl rád, abych začal skriptovat mise. Protože v té době jsme měli jenom jednoho skriptera, Šigura. Začínal jsem v podstatě v první, na které se nějak testoval, ten systém teprve vznikal. Byla ta jedna z největších pasáží ve Vietcongu, která začíná havárií v džungli a následně šplháním nahoru do kopce útok na slavný NVA base. A tam se zjistilo, že skriptování nebude tak úplně snadné, jak se původně předpokládalo, protože je tam toho poměrně hodně. A ukázalo se, že všechny ty kombinace, co se může stát a nemůže stát, vyžadují docela dost postihování jednotlivých pasáží. Takže v podstatě souběžně s tím jsem začal psát dialogy, texty, to, co se má říkat, jak ve hře. Prostě té práce bylo mnohem víc, jako než jeden člověk byl schopný zvládnout. Já jsem teda moc se mi do toho nechtělo, protože jsem chtěl dělat v tom C++ a dělat ten jakoby velký, že jo, engine a ne skriptovat jako postavičky ve hře a podobně, ale jsem za to strašně jako vděčný vlastně, že se to stalo, protože tím, že jsem se dostal k misím, tak jsem začal vlastně využívat úplně všechny části té hry. Ať už zvuk, animace, grafiku, všechno, co ta hra vlastně uměla, tak se nějak scházelo potom vlastně u toho skriptera, který to celý jako dával dohromady a dával dohromady vlastně i nějaký jakoby pacing, nějaký tempo té mise a mě strašně bavilo vlastně hrát si s tím detailem, hrát to a hrát si s tím, co se kdy stane, jak se to stane, s obtížností, řekněme.
Někdy to bylo jednoduché, některé levely ve Vietcongu jsou prostě poměrně jednoduché a lineární. Jindy to bylo docela složitější. Občas se prostě stalo, že se objevila nějaká díra, že se někde něco obešlo, takže testování bylo potřeba poměrně hodně. Pak se samozřejmě objeví nějaké takové ty občasné chybičky, které zůstanou, tak kterou mi nikdo na dosmrti neodpáře, je to, že velká pasáž při procházení tunelama, kde je poměrně hodně velká tma, mělo to být klaustrofobické, depresivní, prostě ničivé na psychiku víceméně. Snažili jsme se zachytit, jaké to opravdu bylo, zvlášť pro toho velkého Američana, který se těmi vietnamskými tunely sotva proklouzne, pokud to není jeden z těch malých drobných, kteří se na to vybírali. Nicméně zásadní problém byl v tom, že hint, který měl hráči říct, rozsvít si baterku s tiskem tlačítka F, v tom skriptu sice je, ale někde došlo k nějaké drobné chybičce, že se neaktivoval. Nikdy si toho u nás nikdo nevšiml, všechno testování a podobně. Všichni věděli, že tam je baterka, takový ten základní návyk, začnu hrát hru, tak si odevřu nastavení, podívám se tlačítka, aha jo, tady je baterka. A tak nějak jsme to nikdy neřešili, prostě nějakým způsobem se to dalo projít. Byť teda na ty tunely spousta lidí relativně oprávněně nadávala, protože to opravdu byla pruda. Na druhou stranu měla to být pruda, měla to být pasáž, která měla trošičku zahrát na psychiku hráče. A až když hra vyšla, tak začaly chodit historky o tom, jak lidi, kteří si nevšimli, že mají baterku, nenašli to v nastavení, se tam snaží procházet za pomocí těch hrstky chemických svítílek, které mají, křesáním nože do zdi na vykřesávání jiskřiček, aby viděli aspoň něco, složitého kreslení různými způsoby mapy, jak se z toho asi dostat. A někdo si rozsvětoval monitor. No, byla to jako nejtěžší mise asi, no, která tam byla, na druhou stranu zase díky tomu možná je tak jako slavná. No. Já osobně jsem teda obdivoval trpělivost a vzteklé odhodlání hráčů, že do toho šli takhle. Ale je to jedna z těch věcí, která mě teda asi zůstane do konce života. To je ten, co zapomněl na baterku. Pořád ještě ten tým byl relativně malý, takže pořád ještě se dalo sednout dohromady a předníst nějaké svoje nápady. Všichni to prostě jako prodebatili, buď to ano, nebo ne. Takhle vzniklo i to třeba, že já nevím, jestli to bylo jako první hra Vietcong tady s tím systémem toho zaměřování a vykukování spoza těch překážek. Jo. To vím, že tehdy jsme se to snažili fakt jako prosadit a myslím si, že to jako třeba konkrétně pro mě to bylo hrozně důležitý. Jo. Takový to, že se člověk s tím vojákem schoval a kdy při zamíření vylezl nad nějakou překážku a tak. A to té hratelnosti z mýho pohledu strašně pomohlo a myslím si, že to fakt jako do té doby nikde nebylo. Takový velký téma v té počítačové hře byla vlastně džungle. A to byl hrozně velký challenge, jako jak vlastně zpracovat džungli. A hrozilo tam velký riziko toho, že vlastně džungle je složitý terén. To znamená, tam jako hrozila jako velká frustrace těch lidí, že se jako skryjou za list, který vlastně ve hře není list a budou zastřeleni, nebo se schovají za Kláru, nebo někam nevyskočí a prostě metr vedle jako už jako v tom původně vyskočí, bude to nelogický a bude to frustrující. A tak jsme vymysleli, a na to jsem doteď jako docela pyšnej, protože ten systém fungoval skvěle, systém určitého unifikovaného terénu, kde prostě, když jsme to s Jarkem vymýšleli, tak já jsem Jarkovi říkal, že se mi strašně líbí vlastně jednoduchý starý hry, jako Prince of Persia, kde prostě, který je složený z modulů a ty víš, že prostě, když máš ten čudlík tady, tak ten modul přeskočíš a když už máš nějaký kousek dál, tak už ho prostě nepřeskočíš, že to prostě je to udělaný z kostek. A prostě my budeme mít džungli, ale já prostě bych chtěl, aby ta džungle vypadala jako džungle, ale aby byla přesně síly těch kostek, aby prostě kostek, aby když máš nějaký čudlík, tak seš skrytej, když ho pustíš, tak seš odkrytej a můžeš někdo zastřelit, aby skutečně ten terén byl postavený tak. Takže jsme nejdřív vyvíjeli ten herní svět skutečně prostě z těch unifikovaných kostek.
Já potom jsem měl i na starosti motion capturing, jako režii natáčení těch pohybů, kde jsme si vlastně vyrobili úplně stejné kostky a ty herci vlastně mohli prostě krásně se animovat na skákat do vrtulníku, vyskakovat z vrtulníku, a protože vlastně ten terén byl od začátku daný, já už prostě nevím, jaký to byly míry, ale protože ten systém byl od začátku daný, tak se to strašně dobře a jednoduše dělalo, že ty postavy prostě fakt skutečně v ten terén, a teda doufám, že to tak jako nakonec bylo, ale mi přišlo, že to tak bylo, že ten terén vypadal jako složitě, vypadal jako džungle, ale ty postavičky se tam jako v celku hezky animovaly, ale hlavně se to dobře hrál, že prostě se fakt jako zvlášť čudlík, mohl si střílet, zvlášť si čudlík a mohl si zbyt jistý, že jsi byl skrytej, což je vlastně fajn. V té době vlastně byly, ty 3D hry byly rozděleny takové dvě skupiny. Ta jedna skupina byla, když to řeknu zjednodušeně, tunel jako Half-Life, kde prostě byly připraveny nějaké překvapení, nějaké předskriptované scény, které člověk procházel a prostě měl pocit, že je ve filmu, protože ty scény byly předskriptované, vždycky se spustil skript, tam se mohl koukat nebo nějak interagovat s naskriptovaným systémem. A pak byly hry, jako, že bylo nějaký prostředí, mohl si jít kam chtěl, nějak se ten příběh jako vytvořil. My jsme vymysleli takový hybrid těchto dvou modelů, kde v každém levelu bylo vždycky nějaké hřiště, což byl ten prostor s těma překážkami, kde se dalo bojovat a vlastně pokaždý z toho hrál, tak jsi měl pocit svobody a prostoru. A v momentě, kdy se potřeboval vyprávět příběh, tak se to zúžilo a dostal se prostě do té naskriptované části, což si myslím, že bylo taky funkční a dneska je to asi běžný, ne? Nebo ani nevím. ale nám se to vtedy líbilo, že se nám dařilo vyprávět ten příběh. A zároveň jsi měl pocit, že svobodně běháš s týmem v džungli a bojuješ. Na tom Vietcongu tam jsem se začal učit věci, které jsem do té doby jako třeba se jich dotknul, ale dělal jsem je strašně jednoduše a tam by bylo potřeba udělat trošku složitější. Vždycky mě zajímala ta technická stránka, takže jsem dělal věci, které úplně třeba nejsou přímo hra, nejsou úplně jako vidět na obrazovce. Ať už to byly nějaké podpůrné věci jako file systémy, aby vlastně jsme byli schopni správně loadnout data z CDčka, z harddisku. Později, když se něco opečovalo, tak aby fungovaly správně peče, když do toho pracovala komunita, vycházela z nějaký verze, tak aby vlastně všechno jako fungovalo spolu. Později jsem se dostal k audiu, což byla docela zábava. Tam jsem spolupracoval úzce se zvukařem, který měl docela představu, jak to udělat. V té době stáhnout si nějaké oficiální knihovny samplů nebylo jednoduché. Pokud byly, tak byly drahé, nebyly tam všechny zvuky, co jsme potřebovali, takže touhle cestou jsme v podstatě ani jako nechtěli jít. Nemělo to pro nás smysl, jen bychom utratili peníze, ještě bychom jako nezískali to, co potřebujeme. A proto jsme jako se zvukařem, nebo hlavně on, ale pomáhala mu spousta lidí z týmu vlastně s tím natáčením, tak jsme jako ty zvuky lovili sami. Oni si lidi myslí, že to je z CDček. Mají trošku pravdu, protože samozřejmě spousta těch ptáčků a těch různých potvor jako to tady nežije, to tady jako nedělá ty zvuky, takže to tady prostě nemáme, jo. Ale spousta zvuků je opravdu tady brněnských. Něco jsem natočil na priglu, to znamená opravdu šplouchání vody, tak to je prostě projel parník a pak až jsem počkal, až ten parník už je pryč a ta voda našplouchá, tak jsem hodil mikrofon po ten spodek toho břehu a počkal jsem, až to našplouchá a až to našplouchalo, tak je to nahraný, pak je to zasmyčkovaný, opravený. Vždycky jsem používal klasickou technikou, v tehdejší době nic jako nebylo moc si vybírat, takže jsem měl Sony minidisk a pistolový velký mikrofon Sennheiser. Stalo to asi dohromady 15 000 a tím jsem natáčel zvuky takových těch jako různých nábojnic, granátů a podobně. Tak to bylo třeba točený tady v Brně na Hádech. Jo? Občas mě tam někdo potkal a ptal se mě, jako, jestli točím ptáčky. Já jsem měl v ruce granát, tak to bylo taky jako vtipný. Jsem říkal, jasně, že točím ptáky, jako mám v ruce granát, tak co asi jdu dělat, že jo. Tam byla spousta věcí, jako plechové věci a tak. Byla tam spousta jako vlastně taky toho odpadu. A ten odpad se dal krásně použít pro to, jako technicky nahrát jakýkoliv zvukový efekty. Takže já jsem tam různě házel těma nábojnicema, granátama, těma prázdnýma, samozřejmě jsem prázdný granát, jako jenom atrapu.
Běhal jsem ve velkých kožených botách po lese a po různých kládách a po všem možným. To všechno vlastně jsou ty zvukové efekty, které v tom Vietcongu byly. Pak spousta věcí byla natočena za Brnem, v některých vesnicích, kde byl klid. Jsem potřeboval klid, aby tam nebyla žádná doprava a podobně. Takže cvrčci a takový ty prostě šelesty větrů a prostě takový ty ambientní zvuky, tak to je vlastně natočený tady za Brnem. Dokonce třeba taková epizodní jako věc, natáčel jsem právě to šumění toho pole a pak mě přes ten mikrofon směrovej přilítla moucha. Já jsem jim pak asi hodinu hledal v tom záznamu a to je ta moucha, která hraje v tom Vietcongu. Takže jako opravdu ta moucha, která dělá vzt a přilítne přes ten mikrofon, tak to je ta moucha, která pak přilítává pořád okolo toho hráče, pořád jako automaticky jako generovaná nějakým způsobem tím systémem, tak to je ta moucha, která vlastně mě přilítla náhodně přes mikrofon a já jsem pak asi hodinu hledal, kde ten záznam vlastně té mouchy je. Trvalo to a občas to chtělo teda dost kreativitu, že vím, že třeba ten náš zvukař tam lámal jako kostičky, jako kuřetí, který si koupil, zabíjel prostě kuře na stole a potom ty zvuky jenom zpomalil, takže ono to zní jako větší kost, jo, že někde někdo spadl z výšky třeba, nebo na takový efekty se to používalo. To už nebylo do Vietcongu jedničky, to bylo do datadisku. Já jsem říkal klukům, ale musíme tam udělat něco úplně úžasného, krásného, prostě, aby to bylo jako věrohodné, aby to bylo jako ještě lepší, než to bylo předtím. Tak jsem říkal tehdy Michalu Janáčkovi, jako CEO, říkám, Michale, musíme koupit nějaký maso a my ho tady prostě to maso musíme jako rozsekat, jako úplně napadrit. Jako. On říkal, OK, tady máte kreditku, vemte si zadra a jeďte prostě do Makra, kupte si nějaký maso. Tak jsme jeli do Makra, koupili jsme maso, dojeli jsme do studia. Já jsem si tam vzal pár grafiků, takových těch jako, trošku, jako, kteří byli jako při síle. Dal jsem jim nějaké nože a ruce, že ho používali. A jsem říkal, a teď to prostě musíte nalámat ty kosti, sekat do toho masa a tak. Já tady budu mít ten pistolový mikrofon, ten Sennheiser a budem to natáčet hezky prostě kontaktně jako na 2-3 cm. Do těch jater, jo, prostě pomalu, jako hezky, jako zasunout, vysunout, aby to dělalo ty správné zvukové efekty. Lámejte mě tam ty kosti pomaličku, jo, abychom to hezky zpracovali, žádný smích a tak, jako. Takže samozřejmě strana velká. Ale samozřejmě bylo potřeba nabrat těch zvuků podstatně víc. Nakonec tam byly nějaký auta, takže třeba já jsem jezdil autem a zvukař byl vykloněný jako z okýnka a vždycky v nějaký moment jsem jako vypnul motor, že? A on začal brát ten zvuk od toho kola, jak to tam zní. A... To bylo takový jako trošku jako možná jako nebezpečný, ale nám to tehdy jako jsme jako vlastně byli jsme jako všichni jako docela mladí, tak nám to jako nepřipadalo. Takže prostě já jsem řekl Medvedovi, rozjeď auto, tady z toho srázu dolů, pak vypneš motor, já se vykloním a pověsím se s tím mikrofonem a budu to brát ze spoda. Vypráskali jsme tam baterku asi za to odpoledne celou, pak jsme to museli roztláčet, protože jsme pořád jako startovali, že? Čas jako Medved na mě jel autem, v podstatě jako na ferovku a zabrzdil jako asi 5 metrů ode mě, jo? Že jak jinak ty smyky se dají natočit, tak to se musí točit kontaktně, že jo. A jednou jsme s tím jeho autem skočili přes řeku a zlomili jsme tam polosu a jako Michal Janáček z toho nebyl načeli, no. A zaplatil to teda jako. Ale prostě to auto bylo jako trošku jako poroukaný, takže jako nějaký odpisy byly. To byl asi nejdražší zvukový efekt v celém Vietcongu jako. Jo, skočit přes řeku jako s autem do té řeky a jsem říkal, to bude super efekt. Byl super, jako, jak stál hrozný peníze. Nakonec jsme se tam brodili třeba, že celou škodovku firmy jsme potopili jako až po okýnka jako do vody, ale vyjeli jsme nakonec, takže bylo to takový trošku partizánský. Já myslím, že to nebylo tak strašný. Jako. To jsou takový, jako, už jako, takový ty jako vzpomínky. Já myslím, že v podstatě nejhorší ten okamžik bylo to, že jsme mu jako vlastně jako odepsali to auto málem jako. Takže to bylo asi nejhorší.
A pro mě Dvěda bylo asi nejhorší, když jsme pak tam jako jednou byli na dovolení, takže skočil ze svého okna a zlomil si nohu jako. On tam měl takovou chatičku a skočil z okna a dopadl na nějaký kus pařezu a tam si zlomil nohu. Tak... Což bylo potom zábavné tím, že když jsme měli ten, tu velkou party, jako launch party, tak on tam přijel jako vietnamský veterán na vozíku, nikdo mu nevěřil, že to neudělal skválně. No, z toho někde i fotky možná. Na těch datadisků jsme natáčeli zvuky rozbourávání aut. To jsou vlastně zvukové efekty, které se pak používají, když ty auta do sebe naráží. Jo? Já jsem tenkrát oslovil svého kamaráda, který měl známý přes brněnský vrakoviště. Tak nám půjčili nějaký vrak a řekli nám jako, tak si to celý prostě rozemelte kompletně jako fakt jako na sračku, když to řeknu upřímně, jo. A vyšli ti naši borci, takový ti grafici, jo, s těma bílejma nebo pálivýma chelema, dostali ty palice a sekali tam do toho a já vždycky říkám, musíš do toho mrdnout pomalu, počkat, já si to natočím, až ten zvuk dozní, tak pak teprve můžeš do toho mrdnout znova. Rozmlátili auto kompletně úplně na cucky, ale ono bylo stejně na odpis, takže to bylo jako super. Jako. Samozřejmě jsme natáčeli zvukové efekty zbraní. Přijeli za náma nějaký lidi, kteří se ozvali nějaký inzerát, že mají jako ty specifické zbraně, co jsme my potřebovali. A ti přijeli někde ze západu Čech. A pak jsme jeli na střelnici s těma zbraněma, až jsme to jako zorganizovali. A tam se jako střílelo opravdu jako superdický zbraní, to znamená jako ty zbraně, co byly v těch datadiscích, ne v té jedničce. V Deadcon 1 ty zbraně byly jako fiktivní, to jsme opravdu brali z CDček a nějak jsme to jako dali dohromady. Ale ty datadisky, když tam byla nějaká zbraň, tak jsme se snažili, aby ta zbraň byla reálná, byla reálně natočená a reálně prostě opravdu zněla a bylo to něco prostě jedna ku jedné. Jo, takže prostě opravdu ten borec přišel, když tam byl Remington M60, tak měl Remington M60 a střelil do toho rudý hlíny. Bylo to šílená pecka jako. Takže jako zbraně jsme opravdu točili jako na ferovku. Dost se v té době improvizovalo, dneska už se to tak moc nedělá, prostě člověk ty samply jako dostane málo, co si jde do terénu jako nahrát sám. Maximálně fakt, co šlo z těch CDček, tak byly takový ty orientální zvuky, které my jsme tady nebyli schopni jako vydobit. Čím víc to bylo naživo, tím to bylo lepší. My jsme se ve dvou jako snažili vyrobit vlastně do Vietcongu co nejlepší nějakou nejenom efekty, hudbu, ale hlavně džungly. To byl asi takový hlavní feature, aby ta džungle prostě nějak žila, aby se tam děly různé události, aby reagovala vlastně jako na to, co dělá hráč. To znamená, že když se vystřelilo, tak najednou se splašili ptáci, odletěli. Oni tam žádní nebyli, všechno se dělo jenom zvukově. A stejně tak jako naopak, když ten hráč jako se třeba plížil a šel tam potichu, tak zase jako najeli nějaký dodateční zvuky, které do té doby jako nebyly slyšet. Švitření nějakých myšek a něco tam šustilo vepřový a tak. Je škoda, že nás za to jako nenominovali na nějakou cenu BAFTA nebo na něco takového, to mohli klidně. Ale on tenkrát jako vlastně 2K nám jako až tak moc nevěřilo, že by ta hra byla tak úspěšná. Jo? Takže nebyl to statický systém, jak bylo u většiny her běžný v tehdejší době. A my jsme měli dynamický systém, který se přizpůsoboval hráči podle jeho akcí. To byl asi jako přelomový, jako bych řekl, jako systém. Výsledek se asi povedl, protože lidi jako hodnotili tu džungli jako strašně živou, ale ve skutečnosti to jediné, co tam bylo živý, tak byl vlastně ten zvuk, který není vidět. Jednou z velkých výzev ve Vietcongu bylo vymyslet způsob, jak zajímavě vyprávět příběh. Tradičně filmový média mají svůj jazyk, jakým vypráví příběh. Jsou tam střihy, kamery, že jo. V záběrech jsou herci, kteří něco povídají, ale toto není úplně, myslím si, ten způsob, který právě hry potřebují. Je mnohem lepší, když ta hra ten příběh vypráví tak nějak tím, co se v ní děje, tím, co ten hráč tam zažívá a dělá. Čímž pádem musí být příběh přizpůsobený tomu, jaký jsou ve hře mechaniky, jakou má ta hra strukturu a
My ve Vietcongu jsme prostě měli vysílačku, takže tam jsme krásně mohli využít toho, že radista nosí vysílačku, já hráč jako velitel té jednotky vždycky přijdu k radistovi, ten mi řekne, že volá základna, takže si vezmu od něj sluchátko a on mě vypráví, sluchátko mě vypráví, co se zrovna děje, takže místo toho, abych měl kacénu, tak mě to takhle řekne sluchátko. A v momentě, kdy potřebuju, aby ten hráč se to dozvěděl. A plus tam mám tu jednotku, takže všichni můžou prostě se zapojit do vyprávění toho příběhu, do vytváření té atmosféry. A nakonec to fungovalo a myslím si, že ten zážitek z toho byl jako docela zajímavý. No. Já jsem pyšnej na systém, který jsme vymysleli se Solákem, to znamená se s Ivem jako, se Solitudem. A to bylo o tom, že jsme vymysleli systém, jak dělat lip-syncing. To znamená jako, jak synchronizovat dubbing na to, co dělá animace v kuse. Což je problém v jakýkoliv hře a je to velký problém i jako v normálním klasickém dubbingu a v počítačových hrách obecně. Jo. Soul vymyslel, jak to udělat, použil nějakou Fourierovou transformaci, jak zjistit, co je S, A, E, O, I, O, prostě ty jednotlivé samohlásky plus ty, které dělají sikavky. A vymyslel systém, jak to zpracovat. Takže já jsem měl systém, který jsem pustil a mě to projelo všechny moje dubbingy a vypadl z toho nějaký 150-bajtový soubor a tam byly všechny ty věci, co mají ty postavičky jako dělat pusou. Což bylo super. A úplně podobným způsobem jsme se Solem vymysleli systém na vysílačky. Protože já jsem říkal, vysílačkový systém, to musí být jako nějaký šum, nějaký prasknutí na začátku, prasknutí na konci, nějaký praskání mezi tím a tam do toho někdo něco povídá. Znamená, já jsem jenom nachystal, co říká ta postavička mezi tím a ten celý systém toho, co to praskání na začátku, na konci, to bylo automatizovaný. To znamená, jako, že v podstatě já jsem jenom opravil ekvalizaci toho, co ta postavička mi jako napovídá, co jsme měli jako samozřejmě nějakým způsobem omarkovaný, ty jednotlivé věci, aby to šlo dělat dávkově. A pak jsme pustili skript a ten skript to celý přehrkal a vypadly z toho ty vysílačky úplně automatizovaně. Bylo tam asi takových, nevím, 10, 20 vavů, který jsem musel dělat ručně. To bylo takový, jakože se někdo ztrácel a se objevoval, jakože ztrácí se někde ve vysílačce, jako, že mu chybí signál a podobně. Fakt to bylo naprostý minimum. Znamená, všechno se dělalo automaticky a ten vlastně vtip byl v tom, že dubbing se dělá u každé počítačové hry až úplně na konci, takže už není vůbec žádný čas, jo. Takže jako v podstatě jako dubbing dostanete, já nevím, dva týdny před vydáním, jako jo. A máte to udělat jako třeba v 5 jazycích, jako jo. To znamená, že člověk maká na plný kule a dělá jenom dubbing a nic jiného nezajímá a musí to být prostě nachystaný a vymyšlený a nic jako ruční práce neexistuje, jo? To se prostě musí nachystat nějakým způsobem jako před tím jako, a musí to fungovat automaticky. Takže nejhorší věc, která se člověku stane, že má tehdy, podotýkám při 20 rokama, puštěný dva počítače, jde z práce domů, vrátí se a na jednom z nich prostě svítí modrá obrazovka, jako jo? Tak to je fakt prdelí. Teď jsem si vzpomněl, že třeba jsme tam chtěli mít ještě voice over. Vlastně hráči, co hrávali Counter-Strike, tak oni chtěli, aby tam bylo něco jako TeamSpeak, což byl program, že všichni v jednom týmu si nasadili sluchátka s mikrofonem a všichni se navzájem slyšeli. A já jsem si říkal, tak jako to si můžou pustit jako separátní aplikaci, na to jako nepotřebujou, jako aby to tam bylo, aby jsme to psali my, když už to existuje a funguje, jo, tak. Ale pořád byl požadavek, aby tam byl nějaký integrovaný voice chat, tak jsem vzal nějakou knihovnu, která teda uměla komprimovat data do nějaké slušné kvality, nebo spíš mluvené slovo. Propustnost těch modemů byla nízká, takže se to tam muselo vlíst a vlastně to, co hráč říkal, tak se přenášelo na server a tam jednak
protože jsem byl trochu líný a jednak protože jsem chtěl zkusit něco jiného, tak vlastně jsem to nesmixoval, všechny ty zvuky v rámci toho týmu. Ale byl tam nějaký management, který rozhodl, kdo co by tak mohl slyšet v okolí a posílal několik nezávislých kanálů, těch mluvících vlastně tomu posluchači. Takže z toho vznikl systém, který simuloval takový reálný doslech, že když někdo mluvil, tak vlastně jeho hlas byl lokalizovaný v 3D prostoru, takže když od vás ten mluvící byl nalevo, tak jste ho opravdu slyšeli zleva a se vzdáleností degradovala hlasitost. Takže bylo jednoduché nablízko šeptat a na dálku jste museli prostě řvát do toho mikrofonu, aby vás někdo slyšel. Asi ne jedna maminka z toho jako dělala strach, co se to tam děje v pokojíčku. Ale lidi to strašně chytlo. TeamSpeak to nebyl, ale to si lidi mohli pustit, když chtěli. Ale měli tam takový jako... My jsme měli dokonce Vietcong mod, kdy nebyl žádný had. Jste nevěděli, kolik máte krve, kolik máte nábojů. Jo? Mohli jste přebít, to je tak jediný. Pak jste věděli, že máte plno a pak jste museli počítat. A k tomuhle modu to strašně sedělo, že to byl takový jakoby ultra realistický a člověk musel dávat pozor, kde mluví, a aby se neprozradil, že když se chtěl domluvit, nešlo to jen tak jako 5 metrů schovaný za nějakým nepřítelem, který ho si přepadnou, tak se nemůže začít domlouvat, jako jak to uděláme, to už musí být domluvený, že? Dopředu. Takže ta reálnost téhle akce tam byla podstatně větší a ve dvojce jsme tenhle systém oddělali kvůli jinému feature a pak přišel požadavek, jestli ho to nemůžeme vrátit, už tam nakonec nebyl, už se to nestihlo. Co vím, tak potom některé hry tady tenhle feature nějakým způsobem zavedly, ale není asi až tak úplně jako běžný v dnešní době. Nicméně jistou originalitu tomu Vietcongu taky na tom audiopoli dal. Co mě hrozně bavilo vlastně na tom období těch 60. let, tak byla muzika. Tam vzniklo obrovské množství jako nádherné, úžasné hudby, která dodnes je vlastně skvělá a bude vždycky, protože je dobrá. A takže jsem se snažil vlastně do Vietcongu nějakým způsobem tuhle atmosféru a tu hudbu jako dostat. Nějak různě jsem se o to zasazoval, loboval jsem u Jarka třeba, jako aby jsme licencovali nějakou muziku a podobně. A to byl docela problém, protože ta hudba byla jednak docela drahá a jednak, aspoň to se k nám tenkrát doneslo, že třeba Doors, když je Take-Two nějak oslovilo, jestli bychom mohli něco licencovat, tak se vyjádřili v tom smyslu, že jako nechtějí být jako s hrou, ve které se střílí do lidí jako spojovaní, takže s některýma to ani nešlo. No a vzpomínám si potom jednou po té, co přišel Petr Mores k nám do firmy, tak my jsme mimochodem v kancelářích měli zkušebnu, protože byl tam nějaký prostor a tak jsme se ho rozhodli využít. Zeptali jsme se Erika, jestli jako to nevadí a nevadilo, takže jsme tam navozili prostě bubny a basu, kytaru, všechno. A jednou jsem potkal vlastně Petra Morese takhle někde mezi záchodem a kuchyňkou a měl půjčenou právě tu kytaru na krku a vymrsknul tam nějaký úplně neuvěřitelný solo. Jo. A já jako nepříliš talentovaný kytarista jsem absolutně okamžitě pochopil, že tohle je talentovaný kytarista. A tak jsme se o tom začali bavit, že jo? Pak jsme teda někdy večer jako asi šli na pivo a ptal jsem se ho, jako kde hraje, co hraje. A zjistil jsem, že vlastně mají kapelu, která se jmenovala Rudé kostry. Přes ten infantilní název měli velmi, velmi bych řekl, jako dobrou a pokročilou, vyspělou hudbu dělali. A oni vlastně od metalu, který byl poměrně technicky, bych řekl, náročný, složitý, přešli vlastně potom na akustické skladby. A mně se to strašně líbilo a přišlo mně, že oni jako kapela by vlastně mohli klidně takovouhle hudbu nahrát, protože technicky schopní rozhodně byli. Měli veškeré možné vědomosti o tom aparátu, co se v 60. letech používal. Různí kytaristi, že jo, měli různý zvuk, různé kytary, různé aparáty. A ten Kostra to vlastně všechno tohle věděl. No, původně byla představa taková všeobecně sdílená, že
soundtrack bude stejný jako k jiným válečným hrám, to znamená dunivá orchestrální hudba. A byl tam i příklad toho Hidnu, který s tím měl úspěch, i když třeba v úplně jiném kontextu, v kontextu té druhé světové války. A já jsem měl takový nápad, že by se mohla použít jakoby dobová hudba nebo dobově znějící hudba, protože tam byl předobraz v těch filmech o vietnamské válce. Některé z nich vyloženě na tom soundtracku stavěli, jako Full Metal Jacket nebo Apocalypse Now. To vyloženě využívali prostě k navození té dobové atmosféry. Ale byl jsem tady s tím názorem jako osamocený, protože ta hudba 60. let tenkrát nebyla úplně v módě a většina borců to ani neznala, ty věci, třeba prostě Doors nebo Hendrixe, jo, že to bylo prostě, to byla doba, kdy byl jako nastupovala elektronická hudba nebo byla na vrcholu v podstatě tenkrát, konec 90. let, začátek 0. let. Jo, takže to prostě se jezdilo na rave party a tak dále, prostě tahle ta hudba byla úplně jako out, jo. No, ale potom došlo k tomu, že jsme měli mít nějaký announcement trailer a zase se to všechno klasicky dělalo na poslední chvíli na koleně a přišel za mnou Jára Kolář a to bylo ve čtvrtek, nebo možná ve středu a říká, hele Kostro, v neděli nebo možná v pondělí musíme pustit ven ten announcement trailer a nemáme žádnou hudbu zlicencovanou, potřebujeme, abys něco udělal s kapelou a nechceme tam dávat nějaké syntíky, protože se to tomu nehodí. A já jsem říkal, Jaro, ale prostě to jsou 4 dny a já nestihnu nic naskoušet s kapelou, prostě to nestihnem, jo. Muselo by se zabukovat studio, které prostě to se dělá 3 měsíce dopředu a tedy a tedy. No a Jara prostě pokrčil ramenama, jak on to umí, a řekla, nějak, ty to nějak zvládneš, nějak to udělej, jo. Prostě projevil velké množství důvěry. A já jsem si říkal, OK, tak něco zkusím. A protože jako každý kytarista, který prostě hraje rock, tak miluju Hendrixe, protože to byl genius, který nastavil tón a vymyslel spoustu věcí, které potom se rozvíjely dál. Takže mám Hendrixe nastudovaného a říkal jsem si, OK, tak co kdybych zkusil napodobit zvuk Jimiho Hendrixe, který je velice spjatý s tou érou, protože on byl jeden z těch, co zemřeli v 27 a tvořil vlastně jenom 4 nebo 5 let, jo. A ten jeho zvuk s tou vietnamskou válkou, machine gun prostě a všechny tyhle ty věci, jo. Takže jsem se prostě nad tím zamyslel, to bylo ve čtvrtek, jo. V pátek jsem si říkal, jo, ale tak asi to neudělám jakoby toho elektrického Hendrixe, který, protože on má vlastně ty dvě strany, takovou tu lirickou, tichou a potom tu apokalyptickou, prostě jak hraje tu americkou hymnu na Woodstocku a prostě taky teda mu vazbí a píská, je to rozladěné, on s tou pákou, jo, a zní to jak konec světa. Tak to jsem si říkal, na to bych potřeboval sehnat prostě ty cajky, prostě nějaký starý Marshall, musel bych mít jeho prostě Fender Stratocaster, to je kytaru, musel bych to pozhánět, jsou to drahé věci, prostě lidi se to hlídají, jsou to prostě, to nešlo, jo. Tak jsem si říkal, tak OK, tak zkusím prostě jít tím opačným směrem prostě ten lirický Hendrix, jo. A navíc jsem věděl, že to nestihnu naskoušet s kapelou, že ani prostě nebude čas, takže jsem se prohrábl těma věcma, co jsem od něho uměl, jakože třeba, já nevím, to jsou takové ty, jako Wind Cries Mary, jo, tak. Tady tyhle ty věci prostě jsem si prošel, anebo Little Wing, a tady ty jeho krásné prostě lirické, baladické věci. A říkal jsem si, zkusím teda složit něco, co zní jako zapadlý, ztracený Hendrixův kousek, jo, nějaký outtake, jo, něco, že si prostě nahrál nějaký riff a pak z toho už neudělal písničku. No a tak vlastně vznikl Pseudo Hendrix a ani se to původně, to se nemenuje Pseudo Hendrix. Já jsem ten soubor pojmenoval Pseudo Hendrix, abych věděl, který to je.
A potom, když to lidi ripli prostě z té hry, tak zjistili, že ten soubor se jmenuje Pseudo Hendrix, takže teďka je to na YouTube Pseudo Hendrix a lidi prostě tomu, když dělají cover, tak říkají Pseudo Hendrix a tak, no. A takže jsem prostě jel do studia, pamatuju si, že jsem měl hrozný průjem tenkrát, protože jsem se den předtím někde hrozně ožral, byl koncert prostě a prostě pivo panáky a ve velkém fyzickém diskomfortu jsem nahrál tady toho Pseudo Hendrixe. A měl jsem z toho špatný pocit, protože se mně nelíbil zvuk, nelíbilo se mně nic. Měl jsem na to špatnou kytaru, moderní prostě jakoby metalovou kytaru, jako funk metalovou kytaru a ne klasického Fendera Stratocastera, takže ten purista ve mně byl úplně trpěl. Prostě nový Marshall, to bylo špatné, to vůbec nebyl ten správný zvuk. Ale tak jsem si říkal, OK, tak máme prostě něco na ten trailer. No a potom borci to plásli na ten trailer, kde prostě přistával vrtulník a střílelo se tam a k tomu hrála ta lyrická hudba. Já jsem si říkal, to je blbé, to vůbec nefunguje, to je trapné, jo. Jako prostě herní trailer má být nabušený, prostě plný energie, změny prostě, to musí být jako exploze, nějaké výbuchy, jo. A teď prostě tam hraje do toho. Ale nějakým způsobem to zafungovalo. Takže prostě lidem se to asi líbilo, ten trailer dopadl dobře, každopádně nikdo si nestěžoval příliš a náš tehdejší zvukař, Pip, Filip Oščádal, tak prostě si tu hudbu vzal a dal tu hudbu do buildu, který jsme posílali na pravidelné jakoby, reviews do k vydavateli. Tak jsme to dělali několik měsíců a potom si nespomínám přesně, jak to bylo, ale někdo tam dal nějakou jinou hudbu. Nevím, jestli ten Pip to změnil nebo něco a z Take-Two prostě došel feedback, jakože všichni tam chcou zpátky tu hudbu, která tam byla, protože je boží a protože si prostě na to zvykli. A já jsem byl velice skeptický, já jsem říkal, no tak to je tak se vším, prostě lidi si zvyknou na cokoliv, co slyší, když se jim pouští pořád dokola debilní písnička v rádiu, tak mají pocit, že se jim to začne líbit, protože to znají, jo. A neměl jsem pocit, že to je dobrá volba. Ale já byl rád asi, že prostě lidem od vydavatele se to líbí, tam byl ten producent Rupert Easterbrook, se mi se jmenoval, a ten z toho byl nadšený taky, takže prostě proč to měnit, když se to lidem líbí. A já jsem říkal, ne, to je úplně špatné, to je prostě, je to úplná kokotina a já to udělám pořádně, jo. A já řekl, OK, tak udělej to pořádně. Tak já jsem prostě složil něco jiného, nějak jsem to možná upravil a šel jsem znovu do studia, teďka jsme tam laborovali se zvukem, aby to bylo takové a makové a nahrávali jsme to přes nějaké moderní digitální cajky. A long story short, přivezl jsem něco, co se nikomu nelíbilo. Všichni říkali, že to zní prostě jak sračka, že to prostě zní uměle, že to vůbec nezní tak dobře, autenticky, že jsem to prostě dokurvil. A asi v podstatě měli pravdu. A vrátilo se tam to, co tam bylo, Pseudo Hendrix, já jsem se teda s tím smířil. Potom teda jako Jara za mnou přišel a říká, hele, tak co kdybyste zkusili jako udělat tu hudbu v tom duchu, jo, aspoň ty instrumentálky, prostě vy, jo. A já jsem se zaradoval, protože jsem si říkal, OK, tak to je příležitost pro mě. Já jsem tenkrát hrál v kapele, která začínala jako metalová, ale potom se přeorientovala na akustický rock, řekněme.
ale veškerý ten klasický rock jsem měl úplně morově naposlouchaný, protože můj otec byl vždycky Big Beaťák a vždycky si prostě půjčoval desky, nahrával si Jana Kotouče a znal jsem prostě všechno, od malička jsem prostě v tom vyrůstal. Znal jsem prostě blues, znal jsem Doors z paměti, Hendrixe, Stony, všechny. Prostě měl jsem to naposlouchané a ani jsem se to jakoby nemusel učit hrát, prostě protože jsem to odposlechl. Já jsem se třeba nikdy neučil hrát blues, jo, protože to jsem prostě nějak jako nachytal ze vzduchu, jo, protože to u nás pořád hrálo a učil jsem se ty Zeppeliny a tak, jo. Takže jsem na to byl jakoby připravený, jo. No a tak jsem prostě složil pár věcí a vždycky jsem se řídil, přizval jsem teda k tomu toho Tomáše Šlápotu, kterému jsem důvěřoval jako producentovi a jako takovému, jakože sounding board, prostě člověk, který ti řekne, že něco je blbě, nebo že něco je dobře, nebo tě nasměruje, když nevíš co a jak, tak v tomto směru tam sehrál velice důležitou roli Tomáš. Potřebujeme soundtrack pro takovou hru, víš, z Vietnamu, jo, a mě hnedka napadlo, jasně, to by chtělo nějaký retro big beat, a jasně, to bude přesně ono, my nemůžeme nikoho sehnat momentálně, a tak zkus nahodit nějaké demo, a třeba se domluvíme. No a já jsem nahodil demo a jak se říká, zbytek je historie. S Petrem Moresem, který byl v té době řadový zaměstnanec Pterodonu, byl to tam šéf animátorů, ale je to výborný kytarista, výborný malíř a kreslíř mimochodem. Tak s tím jsme se dali dohromady a s jeho velkou pomocí jsme dali dohromady první soundtrack k prvnímu Vietcongu. V té době jsem pro Pterodon pracoval jako externí spolupracovník, byl jsem najatý vyloženě na výrobu a produkci tady tohoto hudební stránky prvního Vietcongu. Samozřejmě taky složil pár věcí, třeba hudbu ke smrtím a tak, jo, která byla víc na klávesi. Ale jakoby to jádro toho soundtracku, co jsem složil, byla dobová hudba, pastiše dobové hudby a vždycky jsem si pro každý ten motiv jsem si vybral nějaký předobraz v té dobové hudbě a chtěl jsem, aby tam byl slyšet třeba Carlos Santana, chtěl jsem, aby tam byli slyšet ti Stoni, aby tam byl slyšet BB King nebo Doors, jo, prostě tady všechny tyhle ty zvuky, no. No a tak myslím si, že jsme to udělali docela slušně, že to celkem zafungovalo, už jsem se poučil z té chyby, jakože že jsem prostě s tím nelaboroval a řekl jsem, jako uděláme to prostě syrově, protože tenkrát se to dělalo syrově, vypučil jsem si teda ty správné už vercajky. Na to měli jsme třeba Telecastera, který prošel rukama Vlasty Redla, takže to byla prostě kytara, která měla hrozně takový autentický jako zvuk, který nebylo potřeba nějak digitálně honit, znělo to prostě jako staře a tak. Měl jsem už i toho Fendera Stratocastera, takže to bylo dobré. Že jsem měl tu Hendrixovu kytaru, jo. A tudíž bylo mnohem snadnější znít jak Hendrix, než s tou metalovou samohrajkou. A vypučili jsme si prostě staré zesilovače, takže tam byl Vox AC30, to je brutálně dobrý zesilovač, to je prostě ikonická záležitost. Tak jsme získali celkem autentický zvuk a ty riffy k tomu taky seděli a myslím si, že to dopadlo dobře, no. Jednoho dne, už to bylo poměrně blízko k vydání, jsme si řekli vlastně, že je potřeba udělat tutoriál, protože jsme ještě žádný neměli, tutoriál se většinou dělá až ke konci. Tak jsem se domluvil s Michalem Janáčkem, že s Vláďou Zadražilem, se Zadrem, uděláme tutoriál, on dělal grafiku v té době, já jsem programoval, takže on mi udělal vlastně scénu, kde bylo takové cvičiště, dali jsme tam toho našeho kapitána a hráče, který vlastně měl dělat nějaký úkony základní, že jo, běhat, skákat, podlízat překážky a podobně. A my jsme tady tohle celý vlastně udělali v jednom běhu. Trvalo nám to 36 hodin, takže jsme samozřejmě nešli spát, jenom ráno jsme si skočili tam koupit nějaký něco na snídani. A tím, jak jsme už vlastně trpěli takovou spánkovou deprivací, tak jsme do té hry začali přidávat, nebo do toho tutoriálu začali přidávat vlastně takové jako věci, které byste tam normálně nedali. Jo. Takže vzhledem k tomu, že nás třeba v té době bavilo vymýšlet úplně nový, zprostý slova,
tak tomu kapitánovi jako do úst vložili hlášky, kterýma toho hráče jako strašně buzeroval. Já samozřejmě jako absolvent střední vojenské školy jsem k tomu měl jako nějaký vztah, že jo? Takže jsem tam to buzerování fakt jako přehnal, jako hodně. A já se jmenuji seržant. A kdo jste kurva vy? Vy malí mizerní zmrdi! Potom jsme spokojení teda s výsledkem své práce odešli domů, někdy ráno, jo. A přišel Šigor do práce a viděl, je tady je tutoriál udělaný a podíval se, že tam jsou vlastně nějaký texty, které je potřeba jako přeložit a potom nadabovat. No a tak to vzal a přeložil to, tak jak to bylo. Jo. Musel si teda taky vymýšlet nějaký anglický sprostý slova, nebo tam prostě použil nějaký existující, ale prostě bylo to jako opravdu jako brutální. Jo. Když jsem si sedl k těm tutoriálům, tak jsem se pousmál, mimo jiné, protože osobně mám zážitky přesně s takovým typem výcvikového seržanta. Měl jsem ho v armádě, byl to docela fajn chlap, ale jeho problém byl v tom, že se zamiloval do amerických filmů tohohle typu. A byť nebyl až tak sprostý, tak byl podobným způsobem agresivní. Takže ten tutoriál vlastně nakonec díky v podstatě tomu, že jsme neměli žádný skript, neměli jsme žádný design, celý jsme si to takhle za běhu vymysleli sami, tak z toho vznikla vlastně taková naprosto jako unikátní mise, kterou vlastně všichni jako hrozně měli rádi. Přišlo jim to hrozně jako vtipný, jo. Samozřejmě jako podle nás bylo. A pak to dokonce i některé hry jako skopírovali. Při dubbingu, českém dubbingu jsem byl na režii, dávali jsme to tam dohromady, nějak jsme na to dohlíželi společně s Marišou. A zrovna dubbing výcvikového seržanta byla jedna z těch zábavnějších vzpomínek. Bohužel ten dubber nedávno zemřel, ale on to byl takový postarší pán, hubený, takový už jako vypadal, že už je mu trošičku všechno jedno, takový klidný dědoušek, který přišel, podíval se do toho papíru, pokýval hlavou, pak si ho položil na pultík, zamyslel se, sundal si košel, až tam stál jenom v lehkém nátělníku. Pak se chytil toho prkna a začal strašně řvát. Ty voskový kulky vás nezabijou, ale pokud nezačnete něco dělat, začnu do vás pálit ostrejma. Hawkins boduje, to není špatný. To vůbec není špatný. Kurva, já jsem dobrý. Musím se obdivovat. Změnil jsem hovno na vojáka. To je zázrak, co? Jak říkám, Vietkong a vývoj Vietkongu byl takový poměrně hodně divoký a křičelo se, nadávalo se, měli jsme občas různé debaty na to, jak to má být, nemá to být. Celá finální fáze dokončování Vietkongu bylo fakt jedno poměrně velké šílenství, abychom to všechno slepili dohromady. A když to vypadalo, že už to všechno máme, tak jsme začali vymýšlet v těch posledních hodinách před odevzdáním a listováním blbosti. Takže naprostá většina easter eggů, které ve Vietkongu jsou, věci jako zombíci, tancující v Bronson na základně, pár těch dalších joků, všechny vznikaly v těch posledních pár hodinách, na poslední chvíli jsme je tam nějakým způsobem přirazili. Mám pocit teda, že hodiny s kukačkou, které jsou v džungli, měl Honzík připravený už dávno předtím, ale taky se to implementovalo až na tu úplně poslední chviličku, když už teďka nemůžeme sahat na nic, co by mohlo rozbít, ale přidáme si ještě aspoň nějaký vtípky. Dodělal se Vietkong, měli jsme nějakou party, byla z toho trošičku ostuda, protože se vymyslelo, že se na to pozvou nějaké ty celebrity z televize. Mě osobně to zachytilo tím, že můj tatík se náhodou díval na televizi a viděl mě, jak zachmuřeně sedím na baru a piju absint a vedle mě sedí Vašut a zachmuřeně pije absint, z čehož si udělal své vlastní závěry. Asi půl roku mě otravoval, že když jsem teďka slavný, takže by potřeboval půjčit 2 miliony. So every night, because I didn't like cooking too much, so I was going to this place to get some kind of noodle with chicken, like a place run by a Vietnamese guy. And I'll go there like all the time. And then one time there was one guy, he hears me talking. And then he's like, hey, so I guess you're not Czech, what are you doing here? And I'm like, oh, I'm working on a video game. And he's like, oh, really? A game that I know? I'm like, yeah, probably, Vietcong. He's like, what? You working on that? His mind was blown. Like, he's like, oh my God, can I get a picture?
can I get an autograph? I'm like, well, you know, I'm not really working too much on it. I mean, I'm doing models, but sure. But his mind was blown. And funny enough, I asked him, so where do you come from and what are you doing in Brno? And he said, oh, I'm from Kazakhstan and I came here to practice surgery. I'm going to be a surgeon. I'm like, what? So I guess we have a surgeon from Kazakhstan over there who is still playing that kind of games now. Pretty interesting character. And also a funny anecdote. So when I was about to leave France to work at, Pterodon as an internship, I stopped by my hometown and I visited one of my close childhood friends. And I spoke to him and I said, hey, I'm going to be working on this game, Vietcong. Guess what he was playing on his computer when I walked in. So when I walk in the room, because his parents are like, they're like, oh, he's in the back. He's on his computer. Just go ahead. Go to the back. I go to the back. I speak to him. The game that he had on the screen, and I'm not lying, was Vietcong. So I was like, yeah, there's a lot of very weird coincidences there. Like, so he was kind of like, what? So you're going there? His mind was kind of blown at the time. I joined in. They were done with the first game and they were working on like DLCs and then they were going to work on the second one. And so I didn't do anything on the first game, but I was working on the DLC. So I think I made a tank. And also the weird part, so Yarek was like encouraging me to do characters, right? So when I joined in the first year, I didn't actually do work, which was crazy. So Yarek was paying me, but I don't think they could use any of the work I'd done. It was more like an investment of like, okay, well, we have this young guy. He might become good at what he does. Let's train him. Let's give him an opportunity to, you know. So actually the first 3 months I was there, I don't think I produced anything that they could use. So the second year, then I did more stuff. There was like a tank. I think there was a helicopter, stuff like that, right? But like, I don't think the first year, I don't think I did anything they could use. Red Dawn, to byl vlastně takový zdarma datadisk update, kde bylo pár misí do kooperativního modu, který jsme tak dělali částečně s komunitou, částečně tam dělali naši mission designéři a grafici. Kolem toho Vietcongu vznikla po vydání poměrně velká a silná komunita fanoušků. A my, i když jsme nějakým způsobem nepodporovali vlastně modování té hry, nevydali jsme na začátku žádný nástroje pro to, ale ani jsme tomu nebránili na druhou stranu nějak moc. Byly tam jenom nějaké ochrany proti kopírování, ale ne proti reverse engineeringu těch dat. Tak ta komunita celkem jako rychle se zorientovala v těch datových souborech a naučili se měnit modely, měnit textury a potom i vlastně skriptovat. A já jsem s nima byl v kontaktu dlouhý roky ještě po vydání, myslím si, že tak 10, možná 13 let jako po tom vydání ještě mě lidi psali a chtěli s něčím poradit. A ke konci už to teda šlo těžko, protože mě vlastně odešlo DVDčko se zálohama, takže když jsem se pak chtěl na něco zpětně podívat po letech třeba, tak už jsem vlastně ty zdrojáky neměl a nikde jinde už jsem je jako nesehnal. Take-Two nemělo moc zájem vlastně tu hru nějak dál podporovat, takže ti nám vlastně už nic nedali a tak to potom nějak jako utichlo, no. Ale velmi mě jako fascinovalo, jak ta komunita byla schopná s tím jako sama se naučit vlastně pracovat. Jo, jenom protože chtěli, taky obavilo je to, byli do toho nadšení, chtěli na té, řekněme, platformě si jakoby posunout to někam dál, udělat si tam nějaké své scénáře a věnovali tomu spoustu času. Začali jsme řešit datadisk, což byl Vietcong Fist Alpha. Tam jsem velkou část příběhu misí od začátku navrhoval já. Bylo to dělané jako prequel. Přiznám se, je to zvláštní, ale pamatuju si spíš toho hlavního původního Vietconga, než to, co jsme dělali do Fist Alphy. Možná protože to už bylo po takovém tom rauši, byl to trošičku větší klid, nějakým způsobem jsme to udělali, dodělali zatím, co se řešilo, co bude dál. Ty datadisky jsou vždycky takový už jako produkční lahůdka, protože všechno je hotové, všechny ty výzvy a obtíže toho vývoje jsou za náma a můžeme se opravdu věnovat tomu obsahu. Takže
To byl i případ právě tady tohohle datadisku. Už jsme měli technologii, už jsme věděli, jak to dělat. Takže já jsem to mohl relativně jednoduše naplánovat. Všechno se nachystalo a produkce probíhala, řekl bych, naprosto bezchybně. I think I made the face of the main guy. I forgot his name. Tímhle způsobem se teda udělal ten Vietcong. Pak ta dvojka byla taková jako překotná, mně přišlo trošku, že se na to strašně jako tlačilo, aby to bylo co nejrychleji. První díl jsme dokončili někdy v březnu, pak byla naplánovaná půlroční práce na datadisku a pak už se začaly připravovat vlastně už během toho roku byla připravená práce na té, na tu, na to pokračování. Takže vlastně už na konci roku 2003 začal ten vývoj pro ten Vietcong 2 a naplno se začalo vlastně od ledna 2004. To už se přece jenom trošku jako změnila doba, ten tým se zvětšil, hra se zvětšila, nároky na technologie byly někde jiný, začaly přicházet shadery, vlastně do té doby ta grafika nevypadala nic moc, protože na svícení vlastně nebylo úplně v pořádku, odlesky jako nebyly, že? A teď najednou přišly pixel shadery, takže tam jsme začali pracovat na změně grafického engineu. Tohle nám udělalo trošku problémy, že jsme neměli dostatek času na technologii, protože v té době vždycky jeden malý tým si psal jak technologii, samotný engine, tak si vlastně psal tu hru plus všechny nástroje a ono to není tak úplně jako jednoduchý, musí se tam udělat spousta kompromisů, nebo musela. Naučili jsme se na tom tolik, že jsme věděli, že pokud chceme tu hru a ten engine jako rozvíjet dál, takže potřebujeme některé věci změnit. Zkrátka jako polovinu toho engineu jsme se jako rozhodli přepsat. V kontrastu s tím bylo zadání od 2K, který chtělo, aby jsme tu hru udělali snad jako původní plán byl jako za rok. Jo? V podstatě udělat jako takový jakoby reskin jako té jedničky a co nejdřív to vykopnout. Jo? Nám to přišlo strašně jako nefér a vlastně zbytečný a nepochopitelný, protože když jsme vydali hru, která byla úspěšná, tak jsme chtěli vlastně udělat dvojku, která bude jako ještě lepší. Jo? Z mého pohledu jsme si trošičku podřízli větev pod sebou tím, že jsme nebudovali ten trademark té hry v džungli a že jsme vlastně větší část Vietcongu 2 se odehrávala ve městě a stala se z toho tím pádem taková generičtější, řekl bych, střílečka. Že jsme nestavěli prostě na tom našem unikátním brandu, jo. Najednou jako město je úplně jiný prostředí, AIčko tam potřebuje se chovat úplně jinak, jo, takže se muselo přepsat AIčko. Museli se přepsat zvuky taky, protože do té džungle, co fungovalo a bylo to tam jako super, tak vlastně ten systém byl docela jako k ničemu, i když tam pořád zůstávalo za Vietcong pár těch misí jako v lese, ale hlavně tam byly brutální přeslechy, jo, že běžně bylo nadizajnované to, že na povrchu, na náměstí je nějaká přestřelka a ty jdeš jako tajným tunelem pod tím náměstím. A teď co s tím, jo? Prostě to je v tom klasickém podání, kde každý zvuk se šíří jako v nějakým rádiusu, nějakou koulí, tak ono to samozřejmě ty 3 metry pod zemí bylo slyšet, že? Jako, nebo tenhle přístup by tam jako slyšet byl. Jinak k tomu audiu my jsme se tam snažili ještě vlastně spolupracovat s firmou Creative Labs, která dělala Sound Blastery. Měli jsme nějakou blížší spolupráci, takže oni nás zásobovali rádi hardwarem. A oni tam vlastně vymýšleli nějaký ten systém reverbový EAX plus nějaký další digitální efekty tam byly. A tohle jsme teda jako rádi využili, protože v dnešní době se tyhle efekty dělají high pass, low pass filtry, že zatlumím výšky, zatlumím basy podle toho, jestli zvuk jde napřímo nebo prochází přes zeď. A oni tam na to měli speciální processing, v té době se to nedalo počítat na procesoru, to by procesor prostě neutáhl, takže my jsme dost jako využívali těchto karet, ale zároveň bylo potřeba i sami si zjistit vlastně, co kam může být slyšet a některé zvuky v určitém případě vůbec jako nepouštět, nebo naopak jsme repozicovali. My jsme vlastně vymysleli pro to město takový systém, kde zvuky používali pathfinding, nebo nějaký ten
Hear Engine, řekněme, ten listener používal pathfinding, jako vlastně jak ten zvuk bude slyšet a odkáď. Kudma je ta nejjednodušší cesta, kudma on projde, takže když jsem byl jako pod zemí, tak ta nejbližší cesta, kudma on mohl projít, tak byly otevřené dveře toho východu. Takže všechny zvuky, které prostě šly zvenku, tak i když byly třeba 5 metrů nad mojí hlavou, tak ve skutečnosti šly tamhle od toho východu. A jak jsem přišel k tomu východu, tak postupně se prostě rozevřel ten prostor a bylo slyšet jako ten reálný směr. Stejně tak tam fungovalo nějaký, zavřeli se dveře, utlumilo se to samý s oknama, jo. A na tomhle systému jsme taky jako strávili nějakou dobu. Nicméně pak se i vyplatil ještě jednou, že vlastně jsme měli nějaký jako stealth mise, takže vlastně ho začalo používat AIčko, umělá inteligence, na to, jako jestli někoho slyší nebo neslyší. A zvukaři to pomohlo ve finále taky v tom, že byl schopný ten prostor podstatně rychlejš vlastně ozvučit, protože tam si pracovalo s nějakýma sektorama, s nějakýma portálama, přes který ten zvuk jako procházel, a vždycky tomu sektoru bylo jednoduchý dát preset, tady je nějaká smyčka, tady jsou nějaký náhodný zvuky, jo, tohle je koupelna, něco tam kape, je tam takovýhle reverb, šup. Jo, vybral si v podstatě z nabídky, maximálně tam dal jeden konkrétní kapající kohoutek na tu pozici a měl nazvučenou místnost. Další. Jo, a tohle fungovalo docela dobře, ale chvíli to trvalo, než jsme to teda vyvinuli. Byl to takový docela unikátní systém na tu dobu. V single playeru zněl super. V multiplayeru si hráči stěžovali, že vlastně jako neslyší ten svůj cíl z té pozice, kde je. Protože když jako šli někde kolem okna, tak oni ho slyšeli z okna. A ne, že je tam za rohem. Jako, oni chtěli vědět, že je tam za rohem. Že? Jsme to ustáli a nechali jsme to tak. Ať si zvyknou, je to prostě jako tohle hra. Když člověk přišel blízko k tomu oknu, tak už ho začal slyšet jako z té správné strany, jo? Ale když byl od něj dál, tak ho slyšel čistě z okna. Byla ještě představa, že tam budou vlastně dvě kampaně, jedna za Američana, jedna za Vietnamce, že se budou tak různě propojovat a budou se tam jakoby potkávat vlastně ty postavy. A celý to bude nějakým způsobem monitorovat postava novináře, který to vlastně bude zaznamenávat. Takže tam budou i nějaké animované sekvence právě, co tam ten novinář tam natáčí. Jo, to se mi právě líbilo, že tam je pohled obou těch stran a vymýšleli jsme vlastně mise tak, aby se to tak jakoby prolínalo, doplňovalo. Jenomže tím, jak bylo málo času, tak se spousta těch misí potom ořezala. Hlavně se ořezala teda ta vietnamská kampaň, protože jsme tam chtěli mít to město. Na druhou stranu i kromě toho našeho vlastně plánovaného přepisu, to město samotné přineslo vlastně nové výzvy, kterým jsme museli nějak vyřešit, že jo, třeba AIčko, najednou jsme měli patra, že jo, nad sebou, jo, pathfinding a tak, musel být vlastně jiný. To v té džungli nebylo. S tou technologickou změnou v podstatě jsme potřebovali strávit mnohem víc času. Nakonec ta dvojka, myslím, vznikla za rok a půl, což byl úplně jako nejkratší snad možný termín, v jakým by něco takového se dalo jako udělat. Ale tím, že jsme právě nebyli jako schopni tak, jak jsme chtěli, jako dokončit ty změny, tak ten engine nebyl tak optimalizovaný a vlastně ten zážitek těch hráčů potom tím byl dost ovlivněný. Třeba právě ta renderovací pipeline, ta přišla až tak pozdě, že jsme už nezjistili, že vlastně tu grafiku, tak jak ji děláme na počítačích, které v té době byly, tak nebude vlastně fungovat. Na většině z nich, na těch nejlepších to samozřejmě jelo, ale na těch normálních, průměrných to prostě nefungovalo. Takže Vietcong 2 vyšel v roce 2005, ale myslím si, že hráči byli schopni si to zahrát tak možná o 2 roky později, ale to už samozřejmě na té hře nikdo nevěděl. Já jsem v půlce té dvojky odešel jako svého. A šel jsem dělat webové stránky pro Mafii 2. Když jsem se vrátil, tak se naskytla příležitost jít pracovat do Pteronu už na plný úvazek, na vlastně v druhé části vývoje Vietcongu 2, kde jsem teda už dělal jako audio inženýra, dejme tomu audio direktora, protože jsem tam byl sám, one man show. A zároveň jsem opět spolupracoval na výrobě soundtracku, opět s Petrem Moresem. Během vývoje Vietcongu 2 došlo u vydavatele k jedné výrazné změně, a to, že tam vznikl interně nový label 2K Games v roce 2004, a který vlastně znamenal úplně jakoby obrovský změny v interním fungování celé té firmy.
celý ten správa těch ti producenti, kteří se starali právě o ty vývojářské týmy, které dělali hry, tak se z Anglie přesunuli do New Yorku a vlastně spousta lidí tam byla nových, lidi, se kterými jsme pracovali, se kterými jsme dělali na straně vydavatele právě Vietcong 1 a ten datadisk, tak ti už v té firmě vlastně přestali existovat, už šli prostě do jiných firm. Takže vlastně najednou my jsme ztratili u toho vydavatele ty lidi, kteří tu hru podporovali, kteří u ní měli zájem. A oni to 2K vlastně mělo... pro ně to byla hra, která byla rozdělaná, takže jsme ji dodělali, oni ji vydali, ale vlastně už nebyl další zájem něco dalšího tvořit. A my jsme vzhledem k tomu, jak moc jsme na té hře pracovali intenzivně, spoustu přes času, bylo to obrovské vypětí a právě díky tady nějakým interním změnám ve firmě, nad kterou jsme neměli vůbec žádnou kontrolu, ten výsledek prostě vůbec nebyl znát, takže jsme jako vlastníci a majitelé té firmy z toho byli úplně frustrovaní a vlastně těsně předtím, než nastoupil internet a digitální distribuce, který znamená úplný obrat tady v tomto fungování, tak těsně předtím jsme se rozhodli, že tu firmu vlastně rozpustíme. Těch důvodů pro tenhle krok bylo víc. Jeden z nich byla tady tahle ta frustrace, druhý důvod bylo samozřejmě to, že byť jsme měli domluvený ještě třetí projekt s Illusionem, tak oni v té době už měli rozjetý docela velký dva ambiciozní projekty, nebo respektive tři, a nechtěli se pouštět do dalšího novýho, protože už klepali na dveře nový konzole, Xbox 360 a PlayStation 3, kde se vlastně násobil ten výkon grafický hlavně, takže ty hry potřebovaly mnohem větší důraz právě na to, na tu grafiku, na ten obsah, takže ty týmy musely být mnohem větší, takže už nebylo možné dělat hry s tak malým, s malým týmem, s tak malým rozpočtem. Takže prostě pro Illusion to už bylo jako neúnosné, aby začínal další hru. Takže my jsme měli s něma jedinou šanci se zapojit do nějakých těch jejich stávajících her. Snažili jsme se ještě o nějaké vyjednávání s nějakými dalšíma investorama, ale nebylo na to moc času, protože jsme se to dozvěděli jako relativně náhle. A přece jenom ta odpovědnost starat se posílat platy 40 lidem je docela velká, takže jsme nechtěli riskovat tady tohleto, že bychom mohli třeba zbankrotovat nebo nemít peníze. Takže jsme došli tady k tomuhle kroku a vlastně jsme se stali součástí Illusion Softworks. My jsme tohle se dozvěděli vlastně jednoho dne z čista jasna. Já si pamatuju, že jsem ten den šel venčit psa na Spielberg, jako každý den. A já jsem v té době četl o jazyku ptáků a o mázích, kteří ho kdysi jako uměli a ovládali. A vzpomínám si, že tam bylo takový hejno, jako asi 30-40 jako holubů, kteří se tam nějak popásali. A to se nikdy předtím nestalo, jo? Že by tam bylo takovýhle hejno, vždycky tam bylo pár jako ptáků. A ti se najednou zvedli vlastně a takhle obkroužili nade mnou vlastně a odletěli někam pryč. A já tady pod vlivem tady toho jazyku ptáku jsem si říkal, sakra, co to asi znamená v jazyku ptáku, jo? Ale pak jsem na to zapomněl, šel jsem domů a pak do práce. A kluci vlastně Michal Janáček s Jarkem vlastně svolali poradu týmovou a řekli, hele kluci, my jsme se domluvili s Petrem Vochoskou, že od zítřka budeme pracovat v Illusionu a budeme pracovat na jejich projektech. Tak to pro nás byl šok. To jsme úplně neocenili, protože my jsme byli pyšní, že jo, na ten náš tým. Byli jsme pyšní na to, že v těch 5-6 programátorech vlastně děláme tu hru a engine a že vlastně byla tam skvělá parta lidí, kteří si jako rozuměli, nebylo tam žádný politikaření v té firmě a hrozně nás to jako mrzelo, že by tohle mělo skončit. Je možné, že jsme třeba trošičku jako spohodlněli nebo vyhořeli. Já si vzpomínám, že tam byl dost jako výrazně dlouhý crunch na konci té dvojky a že jsem z toho byl unavený, jako i psychicky.
to se nedá dělat prostě věčně, tady ty věci, no. My jsme se samozřejmě všichni chystali na další projekt, jo, potom Vietcongu 2. Určitě jsme měli nadšení, jo. Viděli jsme, že jako fungujeme jako ten celek, že to prostě dokážeme normálně ty projekty jako dodělávat, že se dokážeme na všem domluvit. Ale najednou přišla jako tahleta jako rána, že to prostě nedopadlo a že jsme najednou všichni se museli přestěhovat do kanceláří Illusions of Words. No a tam prostě bohužel tím, jak to najednou byla obrovská jako masa lidí, tak najednou takový to domlouvání se, nebo taková ta možnost toho mluvit i do toho designu, jo, nebo do čehokoliv jiného, tak najednou to, se to úplně prostě ztratilo, jo. Nebo já jsem měl úplně jako ten pocit, že to prostě šlo úplně jako, že to tam prostě nešlo ani, jo. V tolika lidech prostě nemohli se všichni sejít a jeden přes druhýho hulákat, co by tam jako v té hře chtěli, že. Je pravda, že třeba když jsem přišel do Crytekku, tak tam mě pár lidí řeklo, že když dělali Far Cry prostě pro ně průlomovou hru, tak že Vietcong první pro ně byl v podstatě benchmark, jo, že prostě tu hru jako analyzovali a dívali se na to, jak je všechno udělané. A řekli si, jako toto je teďka prostě standard, to je state of the art, toto je nejlepší hra, prostě, která se odehrává v otevřené džungli. A my musíme být lepší. A tím pádem, když jsem tam přišel, tak lidi, kteří pracovali na Far Cry, tak mě prostě poklapávali po rameni, což bylo docela jako příjemné a nečekané. Tak jsem jim řekl, že já s tím nemám nic společného. Ale díky. To this place called Pod Baloney. You could drink, but you could also wash your clothes. Interesting concept.
But it was kind of a cool place, very cozy place. And so to celebrate my arrival, I think we went there. I think Walker was there. I think Pavel maybe was there. And so we were playing that drinking game with the match, right, where you throw the match in the matchbox in the air, and you have to predict how it falls on the ground. And I would keep losing. I was keeping on losing. And then what I didn't understand is that you can stop the game at any time. But it didn't tell me. And the waitress kept bringing the beer. So every time one of my beer was empty, I should tell her. But because I didn't speak Czech, it was tricky. And I didn't know how to make it stop, right? So I was getting massively drunk. And then at the end, I fell. Like I lost the game. And I had to choose whether I would put the Fernet alcohol, you know, inside my drink, or if I would, you know, drink it by itself, right? Like as a shot, right? So I made the mistake of putting it in my beer, which was not really good. And so I remember going out of the bar, passing the threshold. And that's what I remember. And I remember waking up the next day. And then it was an awkward situation. I was like, so am I fired on my first day or why? Because I was going to be late. And then I see the text from Jarek on my phone, like, are you okay? And then I speak to him in the morning. And I said, so can you tell me what happened last night? He said, well, you collapsed in the street. I had to carry you on my shoulders. And then I put you in a taxi. But then I thought maybe you were going to, you know, vomit in the taxi. So I had to carry you the rest of the way on my shoulder. And he knew roughly where I lived. Or he knew the apartment building. But he didn't know which door. So he tried to, he got the keys from my pocket. And then he tried every door in the building to try to find where I was. And eventually he found it and he just dumped me in the hallway and was it. So when I tell people, oh yeah, that was my first day in the Czech Republic, you know, first day at work, they're like, whoa, crazy.